Tak jsme vyrazili ven a vyzkoušíme si tady zaostřování na tento kříž v Šaru. To ostření je tam takové ne úplně spolehlivé. Dochází tam k mírnému rozostřování. Zkouším maximálně vyzoomovat. Vy taky si můžete všimnout, jak funguje dobře stabilizátor kamery, protože kameru držím volně dvěma rukama. Teď ji držím v podstatě jenom v pravé ruce. A přesto, ačkoliv má maximálně vyzoomovaný objektiv, tak ta stabilizace je dobrá. A teď nahráváme s maximálně vyzoomovaným objektivem a takto funguje automatické zaostření. Vidíte, že ta prodleva pro to zaostření tam je docela značná, že ve chvíli, kdy ve scéně je něco zaostřené, tak té kameře to déle trvá. Můžu ještě takto namáčknout. Rychleji přeostřit tím, že namáčknu, ten záběr se kompletně rozostří a pak se zaostří na vybrané objekty ve scéně. A teď kameru držím nízko nad zemí a zkoušíme stabilizaci. A toto je záběr v Šaru. Nejsou tady vůbec žádné dobré světelné podmínky, takže se nedivte, že je tam větší šum a opravdu je toho málo vidět.